Ahoj, vítám tě tady, jsem ráda, že tu jsi a dneska budeme mluvit o tématu, kde se hodně žen ani nechce přiznat. Možná máš kolem sebe lidi, kamarády, kolegy, rodinu, ale přesto tam máš takový zvláštní pocit, že jsi na to všechno sama. Že tě nikdo vlastně ani nezná, že tě nikdo ani moc nerozumí. A tohle video je přesně pro tebe. Nebudeme si koukat na to, jak to hned změnit, ale proč to vlastně tak máme. Protože jakmile pochopíš, proč se to děje, pak se ten pocit té osamělosti začne měnit. Tyhle ty ženy jsou většinou hodně společenské, jsou milí, jsou přizpůsobiví, jsou takový, že navenek všechno funguje a že je všechno v pohodě. Ale ve skutečnosti dáme tomu, jak bychom to mohli popsat jako skořápka. Skořápka vevnitř je vajíčko a tyhle ty ženy mají vždycky takhle silnou skořápku. Málo kdy by ji otevřeli, protože kdyby ji otevřeli, báli by se, že by tam ostatní viděli to, jak se doopravdy cítí, to, co jí doopravdy bolí, že to, co ukazuje, že možná není tak silná, že není všechno tak v pohodě a bojí se odmítnutí. Bojí se, že kdyby otevřela tu skořápku, tak lidi ji budou odsuzovat. A kvůli tomuhle, kvůli té masce, tak se pak cítí, že jsou sami, že necítí takovou tu blízkost s těma lidma, i když jsou ve společnosti. Takže ta samota vlastně nevzniká kvůli tomu, že bys neměla lidi kolem sebe, ale vzniká kvůli tomu, protože oni vidí jenom tuhle tu skořápku. To je, jak kdybychom nosili pořád masku, která je klidná, bezproblémová, ta, která je všechno v pohodě. Tak je jasný, že lidi si toho ani nevšimnou, protože tahle ta maska je společenská, tahle ta maska je se všemi za dobře. Tak co by měla tahle ta maska za problém? Ale jakmile sundáme tu masku, bojíme se nejvíc té zranitelnosti. Ne osamělosti, ale zranitelnosti, co si o nás pak lidi pomyslí, kdybychom doopravdy odhodili tu masku. Kdybychom doopravdy řekli to, jak se cítíme. Kdybychom doopravdy řekli, jaký máme problémy, co je za tou maskou. A je to hlavně kvůli tomu, protože ty ses naučila už dost dlouho, že být přijatelná je bezpečnější, než být opravdová. A to, jak jsem zase opakovala, je to prostě dětské přesvědčení, kde jsme možná vyrůstali s tím, že naše rodiče nám vždycky, když jsme chtěli říct nějaký názor, tak to utnuli. Vždycky, když jsme chtěli být trošku svý, tak to utnuli. A pak se ten náš systém takhle začal učit, že musíš mít tu dokonalou masku, musíš být ta dokonalá dceruška, musíš být ta, která je poslušná, hodná, přizpůsobivá, společenská, ta, která se směje, neukazuje svoje slabiny, protože jakmile brečíš, tak je to prostě slabost. A když jsme v tomhletom prostředí prostě žili, tak si tohleto přesvědčení bereme i do té dospělé verze nás. A to pak nám způsobí, že nám to bere náš klid, naší energii, kvalitu toho vztahu, tu hloubku toho vztahu. Bere nám to tu autenticitu, tu opravdovost. Chci ti říct o jedné klientce, která ke mně přišla a možná byla na místě úplně stejně jako ty, kde vlastně neměla nějaký problém se společenským životem, měla problém, že jí vždycky se cítila, že nebyla opravdová, že se cítila, že je na to všechno sama, že jí vlastně nikdo nechápe. Po pár sezeních jsme vlastně došli k tomu, že tady vůbec nejde o to, že by neměla kamarády. Tady šlo spíš o to, že ona si vždycky dávala pozor na to, jaký má tón, to, co říká, jaký má facial expressions, aby byla prostě tady pro všechny. A přišli jsme na to, že tahleta klientka se nejvíc bála toho a řekla, kdyby opravdu viděli takovou, jaká jsem, tak si myslím, že by se mnou nebavili. Tak si myslím, že by mě neměli rádi. A proto ti chci ukázat techniky, se kterou jsme pracovali i s touhletou klientkou, jak vlastně odhodit pomalinku tu masku a být opravdové já. První technika je mikrosundání masky. A tahle technika, já nechci, aby si úplně najednou tu masku úplně odhodila a dala pryč. Ano, bylo by to hezký, ale někdy tohle není reálný, takže pojďme na to pomalinku a jemně. A je to mikro sundání té masky.
Takže jenom když například u obyčejných otázek, když se tě někdo zeptá, hele, jak se ti daří, jak se máš, co nového, já chci, aby si byla o trošilinku pravdivější, neříkat hned a automaticky nereagovat, hele, všechno je v pohodě. Prostě jenom řekni jednu větu, jsem unavená, jenom tečka, jenom poslední dny jsem jenom unavenější, ale je to v pořádku, jo, takhle. Je to jenom taky ten mikroposun, ale pořád je to posun. Pořád se pak jako sundáváme pomalinku tu masku a říkáme si, neříkáme hned, jo, v pohodě. Říkáme, jsem unavená, ale jinak v pohodě. A aby to zase nebyl šok do toho nervového systému. Chci, aby si pochopila, že ta blízkost vzniká tím, že začneš být opravdová. Takže zkus jenom fakt říct, hele, jsem unavená, nebo teď je to pro mě těžký, teď to trošku nezvládám, ale je jinak v pořádku, děkuji za optání. Tečka. Další technika je zase večerní nějaká rekapitulace, nějaká večerní reflexe, jak jinak journaling, nejjednodušší způsob, jak se vrátit k sobě. A chci, aby ses vlastně v tomhletom, v té večerní reflexi zeptala, kde jsem se dneska ztratila. Kde jsem byla opravdová já, kde jsem nebyla opravdová já. A tím pak vlastně posíláš tomu mozku ten signál, že hele, já chci zůstat v tom kontaktu sama se sebou, pracuju na tom, pojďme na to společně. Jo, stačí jednoduchá otázka večer a začneš pak vidět ty vzorce. Hele, tady se cítím dobře, tady se necítím dobře, tady jsem nebyla moc opravdová, tady jsem zase byla, jak to můžu trošku dělat zase, jak můžu dělat ty kroky. A chci ti říct ještě jeden příklad, protože znám jednu moji kamarádku, která má hodně tuhletu dokonalou masku, kde se vlastně hrozně bojí říct svůj názor nebo to doopravdy, jak se cítí, nebo být trošku nemorální, nebo být trošku tak, že by řekla své úspěchy, svoje prohry, svoji cestu, svoje pocity. A říkám ti, že jakmile vlastně pak sundáš tu masku, tak je to tak ulevující pocit. Protože jednou tu masku sundala, jednou fakt řekla to, jak se cítí. Cítila úlevu. Žádné odsouzení tam nebylo, ale když pak budeš mít takovouhle kámošku, nebo jsi takováhle i ty, tak je důležitý si vytvořit ten bezpečný prostor, s kým to sdílíš. Je to hrozně moc důležitý, s kým to sdílíš, protože jakmile to sdílíš s někým, kdo nerespektuje tebe, ani tvoje hranice, ani tvoje pocity, tak se ještě víc uzavřeš, tak ta skořápka bude ještě větší. Takže třetí věc je bezpečný prostor pro tvoje emoce, pro tvoje názory, pro tebe. A v tomhletom videu jsem ti vlastně chtěla jenom ukázat, abychom pochopili, proč to tak máme, jak to tak máme. A čím víc pochopíš sebe, čím víc se budeš vracet k sobě, tak ten pocit se začne měnit. Tak i to okolí se začne měnit. I ten bezpečný prostor se začne vytvářet. Když na chvíli zůstaneš u sebe o trošilinku déle, než jak jsi zvyklá. Takže nemusíš nějak mizet, zůstaň u sebe, zůstaň i klidně i s tou maskou, ale dělej ty mikroposuny, mikrosundávání té masky. A v příštím videu se koukneme, jak s tím pracovat, jak si vytvořit ten bezpečný prostor, jak vlastně být o trošku opravdovější já. A děkuju, že jsi tady byla.